Tak, když si všimněte, že tady začínáme nazbírávat neúspěchy, začíná se nám to kazit, jo? Ale díky tomu, díky tomu, že jsme tam i těch úspěchů měli relativně hodně, tak teďka se tak rychle neodradí jako v té první sérii, už má něco za sebou, jo? Tak. Dobrý, tak Kamila pojď. Dobrý. Tak, Kamila je frajer, hele Kamila, tady to máš, prosím tě. A protože už mi tady zásadně hrozí, že se nám to bude kazit, tak já teď už opravdu dám poslední, jo? Protože prasičí agility s tím dneska fakt nenacvičíme. Kamila, pojď. Tak, teď neúspěšný pokus a druhý neúspěšný pokus, který si člověk řekne a teď poslední, jo? Takže jsme teďka museli dělat krátkej a teď dáme dlouhej a na této straně už to nepůjde. Pojď, Kamila, pojď. Dobrý. No dobrý, tak já to na to kašlu. Kamila, teď sem, pojď. No, To strana se mu nelíbí. Šmitec, můžu mu tam vysypat ty rohlíky nebo? Jo, Kamila, no. A pro dnešek s ním končíme. Pro dnešek s ním končíme. Tak na jamu otevřu. Mohli jste tady vidět to, že mezi tím, než jsme se vrátili do Martina a Kamilovi to v hlavě udělalo. Všimli jste si. Je tady jakýsi posun. My jsme nejdřív skončili tak jako na půl pochopení a teďka v tuto chvíli bych řekl, že už docela vidíme, že tam už to chápe. Že zatímco předtím šel furt do toho žrádla tady v té kapse, přestože jsme měli schovaný za sebou, tak teď už se ke žrádlu nesnažil dostat, ale chodil přes ten target. Ten target už byl pro něho vypínaný. Tak, my jsme se bavili o bezpečnosti práce. Tak je bezpečně za vrátkama. Pavlína není zrovna ten správný. Jo, to jsme viděli. Tady nás to stálo za vrátkem. No bezpečně za vrátkama, teď jsme to si... Ale ono